I kdybyste nečetli ani jednu ze 7 knih, asi vám bude jen z názvu jasné, že Harry Potter je hlavní postavou příběhu. Bývá zvykem, že si takového hrdinu idealizujeme a jeho chyby přehlížíme. Proto, jak už je jasné z názvu tohoto videa, se na nějaké chyby zaměříme. Nicméně uvozovky u slova zabil jsou oprávněně. Harry totiž sám nikdy nepoužil vražednou kletbu, ani nikoho nezavraždil jiným způsobem. Jeho činy však přímo vedly k smrti několika osob. Ve většině případů smrt nespůsobil úmyslně, nicméně je pravdou, že pokud by se choval a přemýšlel jinak, mohli někteří ze seznamu ve videu žít. Na druhou stranu, ne každá smrt byla na škodu a nakonec se vlastně jeho cesta životem ukázala jako správná, alespoň co se vyřešení otázky budoucnosti světa čar a kouzel týče. V dnešním díle zkráceného žebříčku pro dnešek magické pětky se tak podíváme na postavy, které zemřely díky Harrymu Potterovi. Do videa nezahrnujeme obránce Bradavické školy při bitvě o hrad, která se odehrála na konci 7. knihy. Je sice pravdou, že se většina obránců rozhodla hrad bránit, aby Harrymu poskytla čas na hledání Vitálu, obecně se však studenti rozhodli zůstat i proto, aby chránili milovanou školu před Lordem Voldemortem. Harry sám přímo nepovolal členy řádu ani bývalé studenty a obecně se do úmrtí svých známých a přátel nijak přímo nezapojil. To se však nedá říci o smrti následujících 5 osob. Quirinus Quirrell. Harryho učitel obrany proti černé magii působil spíše legračně. Koktál, jeho vyprávění nebylo příliš uvěřitelné a ani nedokázal předat nějak moc vědomostí či kouzel jako takových. Možná to bylo i proto, že v jeho těle sídlil zbytek, co zůstal po Lordu Voldemortovi. Quirrell se celý školní rok, když byl Harry v prvním ročníku, snažil pro svého pána získat kámen mudrců. Poté, co neuspěl v Gringotově bance, musel překonat mnoho nástrah, které před něj postavil Brumbál. Harry mu v této fázi ale daleko spíše pomáhal, než škodil. Podezříval jiného profesora, Snape'a, kterého dokonce viděl ostře mluvit právě s Quirrellem, kterého on i Ron s Hermionou považovali za oběť. Harry byl ale natolik odvážný, že se nebál neznámého nebezpečí a vyrazil do 3. poschodí i se svými přáteli, když se dozvěděl, že je Brumbál mimo školu a kámen je v ohrožení. Společně překonali všechny nástrahy, až on sám stanul v poslední komnatě se zrcadlem z Erisedu. Právě tam odhalil šokující pravdu a stál tváří v tvář svému úhlavnímu nepříteli. Ten se ho pochopitelně skrze Quirrella pokusil zabít. Harry však zjistil, že pokud se dotýká profesorova těla, způsobuje mu bolest a něco jako popáleniny. Proto se ho zuby nehty držel, byť ho jizva a hlava bolela tak, že skoro omdlel. Nakonec ho od Quirrella odtrhl Brumbál. Voldemort tak zmrzačené tělo nebohého učitele obrany proti černé magii opustil a nechal jej zemřít. Kdyby se Harry za kamenem nevypravil, Quirrell by ho nejspíše ze zrcadla také nezískal. Pán zla by ho za to jistě potrestal, ale nejspíše ho nezabil. Byl jeho důležitým hostitelem. Mohli by společně uprchnout a plánovat, co dál. Možná by je zastavil Brumbál. To už se nedozvíme. Každopádně díky Harryho odvaze se Voldemort nemohl vrátit k moci, i když to stálo život jednoho ne až tak zlého člověka. Quirrell spíše podlehl naivitě a touze něco dokázat, když se nechal Lordem Voldemortem obalamutit a ovládnout. Cedric Diggory. Turnaj 3 kouzelnických škol byl velmi náročnou soutěží, při které šampionům hrozilo nebezpečí při každém ze 3 úkolů. To největší se však skrývalo až na jeho konci, díky Skrkovi juniorovi přestrojeném za Moodyho, který pohár pro vítěze proměnil v přenášedlo. Měl zařídit, aby vítězem byl Potter, těsně před cílem se ale zdálo, že Cedric Harryho na konci předběhne. Oba ostatní šampioni už byli ze hry, z nenadání, ale na Cedrica zautočil obrovský pavouk. Harry mrzimorského šampiona varoval, ten stačil uhnout a tak se pavouk vrhnul na něj. Harry se při souboji s pavoukem ošklivě zranil na noze a k poháru se pak mohl jen dobelhat. Cedric si ale, přestože se hodně přemáhal, přál, aby ho pozvedl právě Harry. Podle něj byl právoplatným vítězem. Jak ze stránky výkonu, tak z morální. Harry však rychle zaplašil vidinu sama sebe, jak ho celé Bradavice vítejí jako vítěze a nabídl Diggorymu, aby se poháru chopili současně. Kdyby se rozhodl ho zvednout sám, na hřbitově by se objevil bez Cedrica, který zemřel jen proto, že se připletl na místo, na kterém neměl být. Pán s vlastním neměl slitování a červíček tak jediným mávnutím hůlky a výkřikem Avada Kedavra Cedrica zbavil života. Harryho a Voldemortova hůlka by se stejně spojily, vyvolali priory inkantátem a i bez Cedricova odrazu, nebo jak jeho přízračnou podobu nazvat, by nejspíše pomocí rodičů, dalších mrtvých a přenášedla unikl. Harry to samozřejmě nechtěl, později si to několikrát vyčítal, ale skutečně jeho vlastní rozhodnutí nakonec způsobilo, že Cedric zemřel. Sirius Black. Harry považoval Siriuse prve za svého nepřítele.
Možná, že ho chvíli nenáviděl více než pána zla. To on měl být na vině tomu, že nemá rodiče. Jak se pak ale ukázalo, Sirius byl nevinný, vše způsobil jiný přítel, Petr Pettigrew, a Black si za něj odseděl dlouhá léta v Azkabanu. Když se mu pak s vypětím všech sil podařilo Kmotra dostat z bradavic a umožnit mu prchnout před ministerstvem, měl v dalších letech neustále obavy o jeho bezpečí. Ty zesílily především po událostech na konci turnaje tří kouzelníků a v létě, při kterém byl Potter málem vyloučen z bradavic. Sirius se pak musel skrývat v domě své rodiny, který nenáviděl. Nemohl unést, že nemůže pořád vykonávat téměř nic, jelikož by mohl být snadno odhalen. I pouhá cesta na nádraží společně s Kmotřencem způsobila problémy, a to takové, že byl spozorován Luciusem Malfoyem, který tak věděl o tom, že je Black znovu v Londýně a na straně řádu. A pochopitelně si to nenechal pro sebe. Sirius byl nejhledanější osobou v Británii, co se kouzelnického světa týče, a Harry se tak snažil omezovat kontakty s ním, aby ho neprozradil. Dopis od Kmotra mu nová vrchní vyšetřovatelka sebrala přímo otcovi Hedviky, kterou tím zranila, a jakékoliv kontakty byly tak velmi rizikové. Alespoň v období Vánoci tak užili společný čas. Harry právě tehdy obdržel od Kmotra dárek, který ho měl podle jeho slov s ním spojit, když si s ním bude potřebovat promluvit. Harry však měl strach, že Sirius se donutí svými problémy vyrazit pryč z domu a tím ho ohrozí. Spojení mezi ním a pánem zla sílilo, život v Bradavicích pod velením Umbridgeové byl příšerný, a tak se mu i díky starostem a strachu vzpomínky na dárek vypařily z hlavy. A tak se pouze jednou odvážil využít krb Dolores, aby se zeptal na svého otce, když viděl znepokojivou vzpomínku v hlavě Severuse Snape'a. Když však pán zla pochopil spojení mezi ním a Harrym, rozhodl se ho využít a vsadil mu do mozku vidinu, ve které byl Sirius vězněn na ministerstvu kouzel. Harry se rozhodl krb využít podruhé, když z něj ale nahlédl do kuchyně domu číslo 12 na Grimaldově náměstí, spatřil prázdnou místnost, do které na zavolání přišel jen skřítek Krátura, který mu lživě potvrdil, že jeho Kmotr na ministerstvu je. To, co následovalo, dál jistě víte. Harry se po událostech s Kentaury a Umbridgeovou v lese vypravil na ministerstvo, kde nakonec dorazil až k věštbě, kvůli kterého na odbor záhad Voldemort se smrti jedy vylákali. Členové řádu, včetně Siriuse, se mu proto vydali na pomoc a v místnosti s kamenným obloukem došlo k velkému souboji. Ten právě Siriuse stál život. Kdyby si Harry vzpomněl na dárek, kterým bylo dvousměrné zrcátko, mohl by si se Siriusem promluvit a zjistil by, že právě ošetřuje Klofana v posledním patře domu. Jeho Kmotr mohl žít, kdyby se ho nepokusil zachránit. Zajímavá ironie. Velkou část viny ale nese v tomto případě Albus Brumbál, který Harry mu nevysvětlil, jak spojení mezi ním a Voldemortem funguje. Petr Pettigrew. Činy v minulosti nás nikdy mohou dohnat. Vlastně se to stalo jak Harrymu, tak Červíčkovi, neboli Petru Pettigrewovi. O něm jsme už dnes mluvili, jelikož to byl právě on, kdo se stal strážcem tajemství Harryho rodičů. Poté, co Voldemort zmizel a on se i s trochou štěstí zbavil Siriuse, který ho chtěl dostihnout, mu nezbývalo než předstírat, že je skutečně mrtvý a jako krysa se ukryl v kouzelnické rodině Weasleyových, kde měl přehled o dění ve světě čar a kouzel. Jednak se bál smrti jedů, kteří by ho vinili z pádu jejich pána, stejné obavy měl z toho, že by někdo přišel na to, že je živý a Sirius by mohl svou verzi příběhu dokázat. To se mělo podařit právě na konci příběhu třetí knihy, avšak i díky Lupinově přeměně k tomu nedošlo a Červíček tak znovu utekl. Nepodařilo by se mu to nebýt Harryho. Ten zabránil svému Kmotrovi a učiteli obrany proti černé magii, aby svého bývalého přítele a zrádce Fénixova řádu zabili. Chtěl ho nechat odvést do hradu a předat mozkomorům, čímž by zároveň Sirius se očistil. Nakonec k tomu ale nedošlo. Harry si tak své rozhodnutí vyčítal. Brumbál mu však řekl, že mít na straně nepřítele někoho, komu jste prokázali tak velkou službu jako záchranu života, může mít v budoucnu velkou výhodu. A nemýlil se. Červíček sice pomohl lordu Voldemortovi se vrátit, obětoval dokonce svou ruku, aby pak získal jí stříbrnou a kouzelnou verzi od svého mistra, a i nadále sloužil zlu. Jednoho dne ale splatil svůj dluh. Když byli Ron, Harry a další uvězněni ve sklepení sídla Malfoyových, měl právě Červíček zkontrolovat, co se ve sklepení děje. V době totiž přemístěváním zachraňoval vězně. Když Červíček stoupil, Ron s Harrym se na něj vrhli. Zdálo se ale, že Petr zvládne Harryho přemoci. Držel ho tak, že to vypadalo, že je to jeho konec. V tu chvíli si Harry vzpomněl na to, co udělal před téměř 4 lety, a připomněl Červíčkovi, že i on jeho ušetřil. Petrův stisk tak i s Harryho velkým překvapením povolil. Tato osudná chyba ale Červíčka stála život. Protislužba mladému Potrovi totiž způsobila, že ruka, kterou mu věnoval jeho mistr, ho chytila za hrdl, a přestože se Harry s Ronem všemožně snažili jí v tom zabránit, Červíčka uškrtila. Je sice pravdou, že kdyby Harry v chroptících jíži nezasáhl, byl by Pettigrew dávno mrtvý.
Skutečnost je ale taková, že nakonec zemřel právě kvůli Harrymu, kterého odmítl sám zabít. Lord Voldemort. Bylo asi celkem jasné, jaká postava bude na prvním místě žebříčku. A tentokrát se skutečně bavíme o tom, že Harryho cílem bylo zlikvidovat nejhoršího černokněžníka všech dob a k jeho smrti nedošlo jen mimo děk. I když k tomu přispěla spousta náhod. Harry cílevědomě pátral po zbývajících vitriálech a také se mu a jeho přátelům postupně dařilo všechny zničit. Obětoval sám sebe, jelikož si myslel, že je to jediný způsob, jak zvítězit. Netušil však, že vražednou klitbu přežije podruhé, jelikož ta zničila jen část duše, kterou omylen pán zla přenesl do jeho těla v tu osudnou noc, kdy zavraždili jeho rodiče. Když pak stanuli ve velké síni tváří v tvář, měli jich souboj být jen o jejich schopnostech a hůlkách. Voldemort však netušil, že ta bezová, po které intenzivně pátral a toužil jí získat za každou cenu, mu neslouží proto, že jím právoplatným majitelem byl Draco Malfoy a ne Severus Snape. Malfoyovo vlastnictví pak přešlo na Harryho, a tak když proti chlapci s jizvou na čele Tom Riddle vyslal vražednou kletbu, hůlka ho odmítla zabít a kouzlo Expelliarmus jen odrazilo smrtící kouzlo zpět k jeho sesílateli. Pán zla tak padnul k zemi mrtev a tím skončila celá jeho hrůzovláda nad světem čar a kouzel. Já doufám, že se vám dnešní žebříček líbil. Souhlasíte s výběrem postav nebo byste našli ještě některou další, která zemřela víceméně jen díky Harryho rozhodnutím? Pokud ano, napište jí jméno dolů do komentářů. Jestliže máte nějaký další návrh na podobný žebříček či na jakékoliv jiné video, také se můžete rozepsat dole v komentářích. Mně už teď nezbývá nic jiného než doufat, že se zase společně uvidíme u dalšího videa, ať už to bude vlastně cokoliv.